Ahoj. Dobré. Ahoj. Dobré. Co tady děláte? Tady modlím. Aha, tak pardon. Platím. 27. Kolik? $27. Tak, to je Brenda. Hotovo. Podívej se na dveře, miláčku, srazila si čahouna. Je. My jsme byli domluveni na ty pár otázek. Cože, jaký otázky, vy se znáte? Odsaď. Můžu vám položit pár otázek. Proč? To je taková všeobecná rešerš americké nálady o tom, co si Američané myslí o Američanech. Je bolí. Já bych chtěla vědět, co si o mě Američani myslí. Jo? Jako to je jako nějaký dotazník, jo? Přesně tak. Jo, dotazník! Jo. Já miluju dotazníky, to že jo? Taky no. Tak můžu se přidat? Jo. Já jsem holosy, když mě těším holosy. A můžeme vopat? Ano, určitě. Že budeme jakoby odpovídat jakoby dohromady jako pár. Ano, i to jde. Jo. Jako dohromady, jo, jako jedna odpověď za dva? Ano. Jakoby se to bude jako dva v jedno. Ano, to jde. Jo. A Hany, kdo za nás bude odpovídat? Já. Fermolo. A proč? Jako vždycky. Protože nás Maláčku znamít než ty, víš? Jo, a to já si vůbec nemyslím. Tak ona si to nemyslí, Greta. To já si myslím, že já nás znám taky dobře. Jo. Ne, odpovídej. No nepočkej, já nepotřebuju odpovídat. Já taky nepotřebuju. Ale já na to nelpím. A já vůbec na to nelpím. Ale já nechci odpovídat. A já taky nechci odpovídat, vůbec. Odpovídej ty, já vůbec to nepotřebuju, vůbec na tom nelpím. Odpovídej ty. Tak výborně budu odpovídat já. Tak si stříhnem. Kdo bude odpovídat? No, jestli někdo vyhraje, ten bude odpovídat. Jo? Dobře, tak si stříhnem. Jo? Tak jo, tak jo. Kámen, nůžky, papír. No, nůžky stříhám dál. Počkej, ale ty jsi to udělal později, ty nůžky. Že nůžky nestříhají papír, jo? Počkej, no, stříhaj, ale ty si počkal, až já udělám papír a pak si to budeme dělat ty nůžky. Ne, Hany, v tom je problém, že ono se to hraje na čtyři doby. Ne, to se hraje na tři doby. Ne, to se hraje na tři doby. Ne, to se fakt hraje na tři doby. My jsme to hodně doma hráli a teď jsme to hráli na tři. Jo, tak na tři doby, jo? Ještě jedno. Tak pojď. Kdo vyhraje, ten odpovídá. Kámen, nůžky, papír. No, teď jsem to zmeskala.